Stojíš, kryju si čuma. Jakkoliv. Kryju si čuma, nechci si úplně se, jo. Takhle mohu. Kryju si tady tuhle truku, přijmeš na žaludek. Ne, zvolit mám, to si vystočí. Takhle se. Postav se takhle dá. Já vím, že to oni tam jsou zkuření, já čekám, že tomu borcovi dají piču a nalšil. Kterému? Tomu se tam spí, vole, s tím leťásem piču. On spí a pod hlavou má noťas. A oni coukají. Tam koukej všichni 4, dívej se tam nahoru nepiču, oni bez tak jsou brko. Ale... okej, jako mě taky, ale prostě... takhle máš pocit. Takhle to můžu pičovat ještě, ne? Je tam je plná lednička, vole. Tam je plná lednička. Tak já mám švih a ledničku, jo? Co? To by mělo být férové. Ne? Ondra, vykradem ti blázam likujem? Pomalu. Píče se nás poseru, jak u kopula, vole. Vy jste tam palili, nebo co? Co? Vy jste tam palili, nebo